Rande bez očí. Jdem na to, chat. Nesmí být tlustá. Ahoj, Terko. Terka. Já jsem Honza a je mi 23 let. Jsem z Prahy a nevím, co dál říct. Teď můžeš mluvit ty. Tak já jsem Terka, je mi 19, jsem ze Sedlčan, ale budu se stěhovat do Prahy. Co je tvůj guilty pleasure? Co to je guilty pleasure? To je jak já, chat, to je jak já. Jo. Jestli to dělá. To asi úplně ne. Asi mě nic nenapadá. Jaký typ holek se ti líbí? Mourovat. Jako konkrétní typ, ale určitě by měla být sympatická, přátelská, milá. Měl bych se s ním mít. Já bych s tím měl taky velký problém, jako tam mít, no. Koukáš na... Jaký máš na to názor? Nekoukám, nebo neříkám, že jsem to nikdy neviděla, ale nepotřebuju se na to koukat. No jasně, a... no jasně. Jakou roli pro tebe hraje ve vztahu sex? 1 až 10 třeba, jak moc je to pro tebe důležitý ve vztahu? 7,5-8. Nemyslím si, že to je nic jako podstatného, ale z dlouhodobého hlediska určitě je potřeba mít kvalitní sex. Já myslím si, že to je něco podstatného, ale z dlouhodobého hlediska je to potřebný mít kvalitní sex. Já nevím, to jsem moc jako nepochopil, jak moc tady pro pána je to důležitý teda. Přišlo mi to, že si trošku protiřečí, jako není to podstatný, ale jako je to důležitý. A co? Prostě bych tomu dal taky 8 třeba, no. Týden zpátky. Ok. Ty kdy jsi měla poslední sex? Měsíc až 2, tak nějak. Jsi na další rande? Palec dolů, no jasně, no. Já bych tam nešel. Co to je? Koukneme ještě na jeden díl, chat. Čau, čau, já jsem Marek. Ahoj, já jsem Wendy. A ty chceš? Z Olomouce. Já jsem z Prahy. A co čekáváte od dnešního setkání? Zjistit, kde je na té druhé straně. Co tě dokáže nejvíc urazit? Všeho chuť. Já ty karty mám taky, čum, jo? Já ty karty mám taky, vole, chat. No show a z kartičky. Dáme si zase třeba za 100 bytíků? Dáme si je, ne? Dáme to? Jedna show a z karta, to je v pohodě, ne? Co považuješ za svůj nejšilnější čin? Naučit se číst. Ne, sorry, už to trolím, mám, sorry, čin. Jsem hloupá. Co považuješ za svůj nejšilnější čin? Nejšilnější? No, jasně. Jak se... Tak pikantní, jakou část svého těla považuješ za nejvíc přitažlivou a proč? Tyjo, to je určitě zadek, si myslím. Holky to říkají tak, že zadek úplně. Jo, zadek je sek. A ty? Jako na svým? No, no tak na svým asi nic, jako já. Nesebevědomá, už bych, vole, dával to. Red flag, nesebevědomá. Jako předek, jako nic moc u mě. Jak předek, jako pulina, nebo jako co? Je, jak předek? Co ti myslela, předek? Jako zadek, jo, dobrý, předek nic moc teda, ale... A ten zadek jako asi dobrý. A na čem pohlaví, jaká část teda vás nejvíc baví? U mě to je zadek. A u mě to je celou prsa, takže... No já horňák. Kámo, normálně jsem přemýšlel nad tetováním. Normálně jsem přemýšlel, že bych si nechal vytetovat čet, víte co? Já vám to řeknu. Třešně větší než broskev. To je good, ne, ale. Jakože mám radši, když holka má... jako když holka má hodně velký kozy, jo? No jsem velký, ne, ale... Počkej, jako aspoň to má nějaký, jo? Ať to není jako, jasně, jako hruď po tátovi. Jo, přesně tak. Výborně. Měla jsi někde kámoše s výhodama? A jak to skončilo? Měla a dopadlo to vztahem. Vztahem, jo. Mm-hmm. Ty krávo, tak to je hustý. To je hustý, to mi přijde jako vzácný, jako mít kamaráda s výhodama a že to skončí vztahem. Tak hlavně to bylo takový jako po 3 měsících, což bylo jako třeba léto, tak tam jsem mu jako řekla, že ho miluju. Mm-hmm. On mi řekl, že mě má jenom na to zapadajit. A pak nějak, já nevím, co se tam vlastně stalo na té akci, ale on se kvůli mě porval a řekl normálně těm borcům, to je moje holka. Uh-huh. A pak jsme se sešli a řekli jsme si, tak teda spolu chodíme. Hezky. Tak to bylo. A ty? Já jsem vztah s výhodama neměl, já měl vždycky vážný vztah.
a poslední vážně byl před 3 lety a byla... A já jsem nikdy neměl třeba vztah s Češkou. Jak jako s Češkou? Já jsem nikdy nechodil s Češkou, chodil jsem jenom třeba s Australkou a ještě jsem měl vztah se Španělkou. To je hustý, to je hustý. To je hustý, to závidím týpkovi, ty vole. Co to naproti? Já jsem měl tato paty z České republiky. A tohle mi přijde, jako, že si docela rozumí čet. Podle mě si daj palec nahoru, tyhle dva. Jo, počkej, ale abych tě jako nevypichla. Musíš asi... Ještě? Ještě. No. Dobře. Má si to jako, že věříš? Uh-huh. Ale tak jako, to je jako každýho jako věc, že jo? Uh-huh. Má fotbal. A proč? Fotbal všichni mají? Já ne, jako ne, že všichni mají, ale chodila jsem s fotbalistou a no, tak... Ježišmarja, no on prostě, když jsem se s ním jako rozešla, tak si jako ubližoval, jako víš co, nechal se, jako prostě nechal si jako schválně na těch tréninkách, trénincích, prostě dupat na nohy a tak a lám. Prosím, on si nechal schválně dupat na nohy. Mohu ti dát francouzský polibek. A nemůže to být jenom normální puse? No, třeba na tvář. Tak. No, nemůže to být na tvář? Počkej, tady. Tvář. Tak máš to až? Najednou počet sexuálních partnerů. To ne. Raz, dva, tři. 12. 12? Jak se juknul? Co to bylo? On podvádí! Jak se mrknul na ní? Ču. Co to k***a bylo? Sexuálních... Volek! Partnerů. To ne. Hele, ona je šťastná a ty pak je v hajzlu, sleduj. 2, 3, 12. To jsem nepochopil teď, co se stalo, jako... Děpne jako kráva. Je 3 z 10, ale uvaří, co si přeješ. Spíš 7. 10. Je 8. 3 z 10. Je 4 z 10, ale je to... Profi fotbalista? Tak vidí na to, nebo co? Kamu, on má fakt volhek. Čum, on má škrabošku a čte to. On to čte přes škrabošku. Koukni, ona si musí tu škrabošku trošku stáhnout, aby na to viděla. A čum na frajera. Kamu, ten týpek je, vole, nějakej, kamo, nějakej Knight Rider, vole, nebo Darth Vader, nebo, vole, nějakej, co má schopnosti, protože, vole... Kámo, nedokážu si to úplně vypozit, impostor. Teď ale je... Tam se vás na otázku, jestli byste šli spolu na rande. Já si myslím, že jo, že oba dají jo, přišlo mi, že to mezi nima docela jako... Můžete ukázat. Ahoj. Ahoj. To je myslím. To bylo zajímavý. Ale proč to ne? Oni ho takhle propálili. Proč zdal ne? Člověk kouká chudák, jak je zaskočený. Ups. Prostě necítím ten vibe a spíš jako, že kamarádský, cítím, že to je, že by to byla dobrá kamarádka, ale prostě musím cítit ten vibe a musí to prostě... Víš, proč dal ne? Já ti řeknu, proč dal ne. Protože jsi jí zčeknul, vole, a zjistil a tak ne. Takže to on podváděl. Chudá holka, jakoby, chudá holka, ty vole. Přišla mi mega v pohodě třeba holčina.